Dámy a pánové, dobré ráno. Dovolte, abych vás přivítal na semináři informací a otázek pro architektonickou soutěž o dostavbu kampusu Albertov. Moje jméno je Jan Konvalinka, učím tady molekulární biologii a biochemii a současně jsem prorektorem pro vědeckou činnost Univerzity Karlovy a budu mít to potěšení být moderátorem dnešního dopoledne. Já už jsem také stál před nejrůznějšími auditorii se spoustou lidí, ale dneska jsem opravdu nervózní, protože tohle je mimořádná příležitost. Tohle je vyplnění snu několika generací lékařů a přírodovědců, kteří v tomhle prostoru se učili, studovali a pracovali. A teď konečně se dostáváme do situace, že ten nedodělaný areál ze začátku minulého století se chystáme dokončit. Takže si všichni držíme palce, aby to dobře dopadlo. Já mám to potěšení vám představit významné zástupce architektonické poroty a vedení Univerzity Karlovy, kteří jsou připraveni odpovědět na vaše otázky. Na prvním místě je to jeho magnificence profesor dr. Tomáš Zima, rektor Univerzity Karlovy. Potom bych rád představil místopředsedu naší odborné komise, naší poroty, pana inženýra Pleskota. Pak tady mám 3 děkany významných fakult naší univerzity, spektábilis pana děkana profesora Gaše, děkana přírodovědecké fakulty, pana děkana Jana Kratochvíla, děkana matematicko-fyzikální fakulty naší univerzity a spektábilis pro děkana pana inženýra Mikulu z první lékařské fakulty naší univerzity. Dalšími významnými přítomnými je předseda vědecké rady kampusu Albertov, pan profesor Horák z přírodovědecké fakulty, který se hodně věnoval odborné náplni budoucích budov. Je tady pan inženýr Kovačevič, organizátor architektonické soutěže. Potom tady máme ještě dalšího člena poroty, omlouvám se, pana inženýra architekta Bukovského ve druhé řadě, který také může odpovědět na vaše otázky. A je tady v neposlední řadě manažer projektu, pan inženýr Dvořák. Ještě ve druhé řadě vidím paní inženýrku Kurcovou, významnou tu ženu, která je vedoucím odboru výstavby na Univerzitě Karlově a málem bych zapomněl na svého významného kolegu, pana profesora Hálu, prorektora Univerzity Karlovy pro rozvoj. Sedí tady celá řada dalších významných kolegů, ale všechny představovat nebudu, protože bychom se nedostali k vlastnímu programu a proto mám teď to potěšení pozvat pana rektora, aby pronesl několik slov na začátek. Děkuji. Vážené kolegyně a kolegové, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítal na tomto setkání. Příběh areálu kampusu Albertov je dlouhý. Historicky tato oblast byla předurčena vzdělávání, existovaly zde různé nápady, které měly dotvořit tento areál. Jsem rád, že některé z nich nebyly realizovány, jakož se zde plánovala výstavba 20 až 30 patrových budov, které měly vybudovat moderní, takové bych řekl, komsomolské studentské městečko. Byly zde návrhy na dostavbu druhého křídla Hlavova ústavu, kde je dnes genetická zahrada. A je to areál, který samozřejmě zde i sdílíme s objekty ČVUT. Představa Univerzity Karlovy v tomto areálu něco vybudovat je, jak říkám, po desetiletí stará a začala dostávat, bych řekl, reálnější kontury, když řeknu kolem roku 2005 až 2007, kdy se na Univerzitě Karlovy a na fakultách rozvinula takzvaná koncepce minikampusu Univerzity Karlovy, NEP je nereálné, aby na jednom místě vznikl kampus Univerzity Karlovy, protože pro vaši představu Univerzita Karlová má více než 50 000 studentů ze 102 zemí světa, 14% studentů jsou zahraniční a 8 000 zaměstnanců, samozřejmě většina z nich jsou učitelé. Takže si neumím nikdo představit, že bychom někde postavili kampus Univerzity Karlovy na jednom místě.
A právě tady, jak už jsem zmínil, v prostoru, který po více než 100 let sdílí 3 fakulty, první lékařská, matematicko-fyzikální a přírodovědecká, které jsou určitým způsobem propojeny přírodovědným biomedicínským výzkumem, je prostor pro vybudování areálu. V roce 2011 v srpnu došlo k usnesení vlády ke schválení jaksi konceptu vybudovat kampus Albertov a jak vidíte, i od roku 2011 uplynuly 4 roky, kdy se zde dnes scházíme. Z hlediska Univerzity Karlovy se jedná o, bych řekl, nejvýznamnější akci po skoro 100 letech, protože poslední velký objekt vybudovaný v Praze je tady sousední budova, a to je Purkyňův ústav, který byl otevírán, a teď nevím, jestli v roce 1927 nebo 1928 za účasti prezidenta Masaryka. Jak samozřejmě jedná se o 2 objekty, o kterých se za chvíli zmíním. Naším cílem je, a víte, že Praha byla exkulpována z těch projektů OP VaVpI z důvodu jaksi bohatosti našeho regionu, což určitě pro vědu, vzdělání, sociální služby, zdravotnictví absolutně neplatí, ale takové bylo rozkreslení České republiky do různých subregionů a to samozřejmě vedlo k tomu, že se do pražského vysokého školství investovalo velmi málo. Univerzita Karlova patří mezi přední vědecké instituce nejen v Evropě, i ve světě. Má řadu oborů, které jsou pěstovány a které by měly se přesídlit do tohoto kampusu, které patří mezi prvních 100 oborů mezi univerzitami na světě. A naší tendencí a snahou je spolu s našimi strategickými partnery, jako je Univerzita v Heidelbergu, jako je Humboldtova univerzita v Berlíně. Za měsíc budeme podepisovat smlouvu o strategickém partnerství s Univerzitou v Lovani. Úzce spolupracuje s Oxfordem a Cambridge, aby toto místo sloužilo pro vědce z celého světa. Biomedicínský výzkum v České republice patří mezi ty výzkumy, které jsou v řadě oblastí srovnatelné s evropským výzkumem a naším cílem je, aby tyto 2 nové objekty přinesly a umožnili další rozvoj v těchto oborech. Naší představou je, že ty budovy, které zde jsou a v jedné se setkáváme, se snažíme samozřejmě rekonstruovat, zachovávat ten ráz. Řada budov je plně funkčních, i když byly postaveny před více než 100 lety, ale přece jenom některé nové technologie, ale také i rozšiřování a získávání nových vědeckých skupin potřebuje nové prostory. Takže to jsou důvody, které nás vedly k tomu, proč takováto centra vybudovat. Druhý důvod může být otázka, proč na Albertově, o tom už jsem krátce hovořil, je to tradiční historický kampus a prostor, který univerzita sdílí s městem Praha i městskou částí Praha 2. Nechci se samozřejmě jít do středověku, Karel IV., zakládání nového města, vinice na albertovských svazích a podobně, ale i toto jsme identifikovali jako prostor, kde je možné rozšířit oblast pro biomedicínské vědy a přírodní vědy, matematiku, fyziku, s tím, že je zde úzká provázanost s objekty, které zde jsou, a když vyjdete, tak naproti vám je ústav fyziologický, kousíček ústav patologie, hovořil jsem o Purkyňově ústavu, nahoře objekty matematicko-fyzikální fakulty, přírodovědecké fakulty ve Viničné ulici, areál první lékařské fakulty, takže je to doplnění do toho areálu, který zde je již historicky. Naším cílem je zde jaksi nejen pěstovat, bych řekl v uvozovkách, čistou vědu, ale samozřejmě tyto objekty mají sloužit výuce, a to jak tedy pregraduální, tak zejména postgraduální.
Také zde plánujeme i z prostory případně pro zakládání nějakých menších těch translačních firm, spin-offů. S tím, co se zde vybádá, bude možno aplikovat do praxe. Jestli se podíváte na to schéma, kde jsme, tak tady je ulice Na Albertově, nemocnice svaté Alžběty, Purkyňův ústav. Zde se nacházíme v těchto prostorách, přesnějte. A tady tedy objekt dočasné stavby z roku zase z 30. let minulého století, dočasná stavba Menza na Albertově. Objekt Přírodovědecké fakulty je místo pro vybudování biocentra a zde v těchto prostorách na pozemcích Univerzity Karlovy, kde jsou dřevěné stavby, parkoviště a vlastně věci, které nejsou určitě z urbanistického města krásné, vybudování Globcentra. Biocentrum, jak už napovídá název sám, má zahrnovat ten biomedicínský výzkum, moderní zobrazovací metody, zařízení samozřejmě využívající experimentální modely, biobanku, studium struktury molekul, otázka samozřejmě molekulární biologie, genetiky v celé paletě sekvenování a samozřejmě ten výzkum probíhá od těch buněčných kultur po samozřejmě další biologické modely. Pokud zde hovoříme o tom Globcentru, Globcentrum má být zaměřeno, bych řekl, na otázku nejen toho životního prostředí nebo ekologie, ale v celé šíři, to znamená od problematika biodiverzity, otázka geoinformatiky, geochemie, alternativní zdroje energie, změny klimatu, a také s určitým přesahem k společenským vědám. Je to také prostor, kde by mělo vzniknout, bych řekl, zázemí, to znamená společenský prostor, míněno tím menza, restaurace a podobně. Ulehčím vám otázky, když se mě ptali kolegové, nepředpokládáme, že by v žádném subjektu měly být ubytovací kapacity, nějaké byty pro profesory nebo návštěvy, to v žádném případě ne. Univerzita má i ve středu města, nedaleko odsud, dá se říci během 10-15 minut pěšky, kapacity, které můžou sloužit pro hostující profesory, zahraniční návštěvy a podobně, takže ubytovací zařízení nikoliv. Víte, že byla 1. září zveřejněna mezinárodní architektonická soutěž. Předpokládáme, která je dvoukolová, předpokládáme tedy ukončení na podzim příštího roku. Říkám, jsem pouhý lékař a pouhý rektor, takže neznám samozřejmě všechny ty technické detaily přípravy stavby, ale vím, že je to náročný proces. Předpokládáme, že na podzim roku 2019 by se mělo zahajovat v průběhu tedy podzimu 19 až roku 2020 a předpokládáme, že ta vlastní výstavba by trvala mezi 1,5 až 2 lety. Ty náklady, které se odhadují celkem včetně vybavení, a je si třeba uvědomit, že vybavení jaksi moderními přístroji je velmi nákladné, chceme zde mít unikátní přístroje nejen v České republice, ale i ve středoevropském regionu, tak ty celkové náklady se samozřejmě mají pohybovat kolem 2,5 miliardy korun, což je příslib tedy financování ze státního rozpočtu. Samozřejmě některé věci se budou hradit z prostředků univerzity, z prostředků evropských grantů a podobně. Architektonická soutěž se připravuje jsme ji připravili zhruba 10 měsíců, právě proto, že velmi silně vnímáme význam pro Univerzitu Karlovu tohoto objektu, nebo těchto 2 objektů. Chceme, aby tato stavba patřila nejen k dominantám Prahy a České republiky, proto také architektonická soutěž, která nebývá u výstavby různých kampusů obvyklou. Spolupracovali jsme s Českou komorou architektů, která tedy osvědčila, že tato soutěž splňuje všechny podmínky o regulérnosti.
Co si od toho slibujeme my jako budoucí uživatelé, i když já, když to tak počítám, tak už se sem budu chodit dívat spíše jako možná důchodce, tak je to naplnění, jak už hovořil pan prorektor Konvalinka, naplnění snů řady generací, kteří zde v tomto areálu vychovali mnoho svých pokračovatelů. Tak první podmínka je, aby ten kampus byl krásný, aby jsme se sem těšili, nejen my, ale zejména tedy naše děti, naši vnuci, protože pro ně to stavíme. Když si podíváme na představitele fakult, tak řada z nás v té době už ve svých funkcích nebude. Řada z kolegů, kteří toto připravují, už na to budou sledovat jakožto emeritní profesoři a docenti naší univerzity, takže stavíme to pro budoucí generace, ne pro nás. Chceme, aby tento kampus lákal špičkové vědce, špičkové postgraduální studenty z celého světa. A jedna věc, která vyděsila kolegy na technickém odboru rektorátu, když jsem hovořil, a věřím, že teďka na mě nezačnete házet vajíčka, což je také taková tradice tady na Albertově posledního roku, je to, že já jsem jim řekl, tento areál musí vydělávat energii. Tak se trošku zarazili a já jsem řekl jednu věc. Jsou technologie, které jsou možné, tak samozřejmě to vyrábět energii je přehnané, ale musí být energeticky udržitelný, to znamená ty náklady, které tam mají být, jak teda nejen v té energetice a dalších zdrojích by se měly rovnat skoro nule, ale také provozní náklady, to znamená jaksi náklady, které nás chod této budovy bude každoročně stát. Jo, takže to je jedna z těch podmínek, na kterou jaksi v té porotě budu samozřejmě dbát na tu krásu, řešení, elegantní řešení tohoto objektu, ale pak také jako v tuto chvíli správce a zodpovědná osoba za rozpočet univerzity budu dbát na jaksi ekonomičnost provozu těch budov, které budou, protože nechtěl bych, aby naši pokračovatelé nás proklínali za to, jaké těžké břímě jsme jim složili na jejich bedra. Soutěžní porota je složená z části závislé a nezávislé. Ta část závislá, jak znáte, jsou zástupci tedy vyhlašovatele, provozovatele tohoto objektu. Část nezávislá je jaksi s tímto projektem nezávislá s tím, že ho užívat nebudou, ale budou ho určitě užívat jako obyvatelé Prahy nebo České republiky. Já jsem velmi rád, že ještě ta závislá část poroty, kromě mě je mým zástupcem a náhradníkem pan prorektor Konvalinka, dále paní inženýrka Kurcová a pan inženýr architekt Sedlák, a zástupcem, dalším náhradníkem z té technické části je pan inženýr Dvořák, manažer projektu. Já jsem velmi rád, že do nezávislé poroty přijali pozvání špičkoví a přední architekti, zde pan inženýr architekt Pleskot, pan profesor architekt Lábus, pan inženýr Bukovský a jejich náhradníci, které zde vidíte, pan architekt Hlaváček, Fischer a Hnilička. Takže těšíme se samozřejmě na návrhy, které přijdou. Já osobně z toho mám jaksi velkou obavu z té zodpovědnosti, která na nás na porotě bude. Tady jsou pohledy, které jste mohli vidět, když jste přicházeli sem na to místo tedy budoucího biocentra. Tady, jak jsem říkal, určitě toto není architektonickou ozdobou Prahy ani naší univerzity. To je prostor a místo pro stávající zástavba a místo pro budoucí Globcentrum. Před tou architektonickou soutěží probíhaly velmi dlouhé diskuse s kolegy ze 3 jmenovaných fakult, kdy od takové té představy, že každý chce mít tu laboratoř určitým způsobem unikátní, jsme se snažili
udělat modelové typy laboratoří de facto pro budoucnost, protože jestliže jsme na podzim roku 2015, tak obtížně můžeme predikovat některé věci pro uživatele roku 2021. Jenom se podívejme na technologie informatické a samozřejmě před 15 lety otázka PCR a sekvenování v molekulární biologii vyžadovala obrovské prostory. Dnes ty přístroje jsou velikosti jako tento zpětný projektor, takže to je samozřejmě věc, kdy chceme, aby to bylo určitým způsobem modelové typy v různých samozřejmě částech, otázka infekčních prostor, chovy experimentálních zvířat, různých typů, jak jsem zmínil, předpoklad samozřejmě pro menzu a společenské prostory. Zde je tedy harmonogram. Dnes vlastně si máme další tedy 2 body, to znamená setkání s vámi a odpoledne setkání s akademickou veřejností. Termín, který vás zajímá, je 15. leden příštího roku do 14 hodin. Pak samozřejmě my se sejde porota a vybere návrhy, které postoupí do druhého kola. Tady je otázka tedy odměn, samozřejmě po tom druhém kole. První cena 1,5 milionu korun, druhá 1 milion, třetí cena 700 000 a ti, kteří splní podmínky a neumístí se na těch předních příčkách, bude vyplacen jednotný příspěvek ve výši 250 000 korun. Tady je odpolední setkání s kolegy z akademické obce. Jinak naším záměrem je zde vést s vámi diskuzi. Ode mě je to samozřejmě představení tého ideového záměru. Jsou zde představitelé 3 fakult, které budou tyto objekty v budoucnu využívat. Jsou zde zástupci organizátora soutěže, architektů, kolegové, kteří připravovali ten projekt pro stánce odborné, aby na vaše dotazy zodpověděli. My se velmi těšíme na vaše návrhy a já si přeji, že a uděláme vše pro to, aby to, co vybereme, aby jsme se na to my, ale i naše, jak si říkám, budoucí generace říkali, že jsme byli určitým způsobem vizionáři a vybrali jsme dobře. Takže já vám ještě jednou děkuji za vaši účast. Děkuji panu rektorovi. Dámy a pánové, já jsem nechtěl určit úplný začátek organizačními poznámkami, tak to udělám teď. Teď jste právě vyslechli úvodní slovo pana rektora. Za chvilku požádám pana architekta Pleskota, aby řekl několik slov. Potom budou mít slovo oba 2 děkani a pan proděkan z těch 3 významných fakult, které se podílejí na tomto projektu. Potom bude mít trochu techničnější proslov pan profesor Horák, který promluví o vědecké náplni toho kampusu, což pro vás může být důležité pro vaši přípravu návrhu. Trochu techničtější řeč bude mít pan inženýr Dvořák, manažer projektu, a pan inženýr Kovačevič, který promluví krátce o organizaci té architektonické soutěže. Pak bude příjemná část, a co sice přestávka na kávu, kterou očekávám někdy kolem 10:30. A od 11. hodiny zhruba, doufám, že ten čas dodržíme a budeme se ho snažit spíš zkrátit, než prodloužit, bude druhá polovina tohoto dopoledne a to budou dotazy a odpovědi na ně. V lepším případě teda. To byly jenom technické poznámky a nyní bych požádal pana architekta Pleskota o několik slov. Dobré dopoledne, vážení kolegové. Opravdu jenom pár slov. Chtěl bych navázat na 3 slova, která rezonovala z projevu pana rektora. Kampus má být krásný, kampus má být lákavý, kampus má být udržitelný. Skoro není k tomu co dodat, protože je to charakteristika podle mého názoru, na které bychom se měli shodnout úplně všichni jako architekti. Jak to udělat, to už je ta soutěž. Já bych ještě vypíchnul další 3 takové body.
které jsou všechny obsaženy v tomto soutěžním, respektive v těchto zadávacích podmínkách, soutěžních podmínkách, které jsou zpracovány velmi dobře, ale samozřejmě jako každý elaborát nemůžou být úplně všeobjímající, všeobsáhlé, je potřeba hodně ještě dostudovat. Týká se to za prvé, chci říct, že bychom si všichni měli uvědomit za prvé, kde stavíme, za druhé, co stavíme a za třetí, v jaké době to stavíme. A k tomu je potřeba docela hodně poznat. To, kde stavíme, si mnozí z nás samozřejmě dobře uvědomují, že historie tohoto místa je prostě dalekosáhlá, sáhá samozřejmě do dob Karla IV., prodělala řadu proměn a našla zde místo univerzita, univerzitní kampus, který už je dneska vlastně krásný, jenom je, a dokonce bych řekl, unikátní. Takže možná z toho plyne taková jako malá poznámka, nesmíme ho zkazit. Co stavíme? No, především nestavíme žádnou stavbu jenom kulturní, jenom vědeckou, jenom společenskou. Stavíme komplex tohoto všeho. Je potřeba všechny složky vlastně z tohoto pohledu do té stavby zabudovat a souvisí to s tím právě také, v jaké době stavíme, protože chvála Bohu, mně se zdá, že je možná dobře, že se staví zrovna právě teď, protože se mně zdá zase jako amatérskému pozorovateli vědy, že schopnost vlastně vědců nebo touha vědců nebo dokonce potřeby vědců spojovat se, sdružovat se, vést společné výzkumy je trendem doby a dokonce se mi zdá, že to je trendem doby daleko sáhlé. To takovou stavíme budoucnost v této době, kdy entuziasmus vědy se soustřeďuje právě na získání staveb, kde je možné tento způsob vědy nebo výzkumu provozovat. To budou všechno, aspoň teda si myslím z našeho pohledu architektů, kteří jsme porotci, to bude všechno velmi bedlivě zkoumáno, ta míra pochopení. Pochopitelně je potřeba se projít a prokousat technikáliemi, provozními vazbami, které jsou velmi složitě samozřejmě a nemůže to být ani jinak sdělovány v tomto elaborátu. Bude potřeba si z nich udělat vlastně takovou jakoby architektonickou představu, co s čím má fungovat, co může a co bezpodmínečně třeba i nemusí. Ale od toho jste všichni architektama, aby jste dokázali posoudit, co se musí a co se nemusí, a my, aby jsme to dokázali samozřejmě taky pochopit a hlavně uživatelská praxe, aby to dokázala akceptovat. Bude to náročná soutěž, těžká. Já si myslím, že dokonce se mně zdá, že jedna z nejvýznamnějších v této formě, která byla v České republice za posledních 25 let vypsána. A jsme všichni plní očekávání, že dopadne dobře, že se nebude muset zase odkládat realizace do dob, kdy opravdu už všichni budeme v tom důchodu. Tak přeju vám všem hodně zdaru a nesmírně se těšíme všichni v porotě na co nejlepší výsledky, aby jsme měli práci úplně maximálně těžkou při rozhodování. Děkuji za pozornost.
Dámy a pánové, hlavními uživateli nového kampusu Albertov budou 3 velké fakulty naší univerzity, přírodovědecká, lékařská, matematicko-fyzikální. Já bych rád poprosil nyní našeho hostitele dnešního, pana profesora Gaše, děkana přírodovědecké fakulty, aby řekl několik slov. Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové. Strašně rád vás tady vidím a dokonce vidím samé mladé tváře. Z toho implikuji, že i ta stavba, která nakonec vyhraje, bude mladá a svěží a krásně tady zapadne. Ano, už tady padlo, že to je areál, kde vzdělání má tradici. De facto se tady, nepočítám-li Karla IV., který tady založil Vinici, konečně znáte možná jméno Viničné ulice, kousek odsud, začal tady stavět už František Josef I. A ty budovy, ve kterých teď sedíme, například tato, byly právě postaveno ještě za Rakouska-Uherska. To místo celé má úžasný genius loci. Působilo tady spousta slavných, známých lidí, které přispěli, které posunuli českou vědu, které posunuli české školství. A nejen české, konečně byl tady například také Albert Einstein, jestli to víte, bydlel tady rok, ve Viničné ulici působil, ve Viničné 7, má tam tedy bystu. Působil tady Purkyňův ústav. Působil tady akademik Hejrovský, tady vedle v chemickém ústavu, nositel Nobelovy ceny. Čili je to místo, kde je koncentrace duchovní síly a to místo určitě zasluhuje pozornost i z hlediska vás, architektů, abyste možná ten genius loci toho místa ve svém návrhu nějak zohlednili. Ty budovy, co tady stojí, jsou docela dobře postavené. I za těch dob už uměli stavět a musím říct si třeba, já jsem chemik, takže bydlím nebo pracuji tam v té vedlejší budově chemického ústavu. Ten se asi tak před 5 lety rekonstruoval a když se rekonstruoval, tak třeba odtahy na dikestoře, tak ty byly z kameniny, ty byly tak v krásném stavu, že nebylo třeba na nich vůbec sáhnout. Prostě se použili tak, jak jsou. Samozřejmě spousta věcí se rekonstruovalo, ale ta budova je velice solidně postavená. Takže já doufám, že i ty budovy, které vy navrhnete, budou postaveny neméně tak solidně, aby když se třeba do nich po letech bude třeba sáhnout, tak aby si řekli, no, tak to teda postavili hezky. Takže já už nebudu více zdržovat, budete se spíše pídit po technických detailech. Já jenom chci vyjádřit naši vůli, nás 3 fakult a další moji kolegové mě jistě potvrdí, že tady chceme být něco, co bude krásné, účelné a nebude nás to mnoho stát. Děkuju. Teď bych rád požádal pana profesora Kratochvíla, děkana Matematicko-fyzikální fakulty, o pár slov. Dobré dopoledne. Já bych chtěl říct, co Matematicko-fyzikální fakulta očekává od toho kampusu Albertov z našeho pohledu. Vy si to můžete najít mezi řádky v zadávací dokumentaci, ale pro nás není podstatné rozšíření prostoru pro výuku, protože výukových prostorů Matfis jako takový má dost. Co je pro nás podstatné, je právě získat možnost pro synergii mezioborového výzkumu. Jak říkal pan architekt Peskot, je to právě mezioborový výzkum, který posunuje současnou vědu dopředu. My máme řadu spoluprací se zahraničními školami, máme řadu spoluprací s fakultami, se kterými tady ten kampus Albertov budeme sdílet, ale je to spolupráce z jedné budovy do druhé budovy. My si právě od kampusu Albertov slibujeme, že ti konkrétní vědci a učitelé, kteří budou spolupracovat, budou mít tu možnost konkrétní spolupráce a konkrétního potkávání se každý den. Takže to je priorita číslo 1. Priorita číslo 2 je především pro fyzikální obory v tomto projektu zařazené umístit do těch budov experimentální zařízení, které svým rozměrem anebo svými nároky na různé okrajové podmínky není možno do současných budov, které Matematicko-fyzikální fakulta má, umístit. Tak to je priorita číslo 2.
A v takové trošku obecnější rovině Matematicko-fyzikální fakulta vidí tento projekt Kampusu Albertov trošku jako návrat ke kořenům. Jestliže Univerzita Karlova je stará víc než 660 let, Matematicko-fyzikální fakulta je mladá fakulta, je stará něco málo přes 60 let a před těmi 63 lety se právě vydělila z přírodovědecké fakulty. Takže to, že budeme sdílet nějaké prostory společně, tak to je pro nás jakýsi návrat ke kořenům. No a v poslední řadě, ale ne poslední svou důležitostí, doufáme, že Kampus Albertov bude skutečně živý objekt, kde se nebude jenom tvrdě bádat, ale který bude mít prostory, kde se budou vědci, učitelé setkávat se svými doktorandy, se svými studenty a se zahraničními odborníky, kde si budou moci posedět i ve volném čase a interagovat lidsky a společensky. Tak to je asi v kostce za Matfis všechno. A posledním, nikoli rozhodně významem, zástupcem fakult, které tady budou spolupracovat, je pan proděkan Mikula, což je proděkan první lékařské fakulty. Dámy a pánové, moje úloha je značně ulehčená mými předřečníky, kteří již zde prakticky vše řekli, takže já bych jenom vypíchnul věci, které my jako první lékařská fakulta vnímáme jako ty nejdůležitější ve vznikajícím kampusu. Navázal bych na pana děkana Kratochvíla, co se týče interakce lidí, kterou považujeme za asi nejdůležitějším aspektem tohoto kampusu. A zde nemohu nevzpomenout na profesora Eledera z naší první lékařské fakulty, který byl jedním z otců myšlenky kampusu Albertov v tom pojetí, tak jak ho dneska předkládáme, a který použil krásný termín, dva krásné termíny, nadkritické množství lidského potenciálu a tavící kotlík z anglického melting pot, což by mělo být tím hlavním smyslem kampusu, tak jako vnímáme my, aby se velké množství velmi nadaných lidí sešlo na jednom místě a vznikaly z toho věci, které přesahují jednotlivce. Aby se ti lidé mohli setkávat a nejenom, aby byli izolovaní v jednotlivých prostorách svých laboratoří. K tomu musí být vytvořeny podmínky, to bude zejména na vás, co se týče těch architektonických prostor, a zároveň to musí být lákavé samozřejmě pro ty vědce, aby vyšli ze svých doupat a potkávali se na chodbách a dalších společenských prostorách. Naše fakulta od začátku vnímá projekt Kampusu Albertov jako projekt vědecko-výzkumného centra Univerzity Karlovy, které na jednom místě soustředí a bude dále rozvíjet to nejlepší z vědy, co na univerzitě máme. K tomu je ale zapotřebí poskytnout zázemí technologické, prostorové. V dnešní době překotných změn, vývoje technologií i vědeckých trendů se dá těžko předpokládat, a opět to tady již několikrát zaznělo, že nestavíme kampus pro nás, ale pro další generace. Tak se dá velmi těžko předpokládat, kam se bude ubírat jak věda, potřeby vědců, technologické potřeby. Proto se domníváme, že ta budova by měla být schopná tyto změny reflektovat, absorbovat a nikoliv je limitovat. Čili technologické srdce tohoto vědeckého centra, bez kterého by ten kampus, tak jak je zamýšlen, nebyl živým celkem, je druhá nejdůležitější věc, nebo jedna ze dvou nejdůležitějších věcí, které v tomto projektu vnímáme. A zcela, nikoliv na posledním místě, vnímáme kampus i jako místo stírání bariér nejen mezi jednotlivými vědeckými směry, ale i mezi vědci, mezi
akademiky, kteří se podílejí více na výuce než na vědě a konec konců i mezi veřejností. Takže i tento aspekt by měl být v tom kampusu velice akcentován. Jen pokud se nám podaří splnit všechny tyto body, ale rovněž to, co už přede mnou zmínili kolegové, tak se nám může podařit vybudovat živé, fungující a organické centrum vědy naší univerzity. Děkuji vám za pozornost. Děkuji pánům děkanům a panu proděkanovi. Dámy a pánové, teď následuje trochu techničtější část dnešního dopoledne. Budeme mít 3 vystoupení našich kolegů, kteří připravují jak tu soutěž, tak ten Albertov. První z nich je pan profesor Horák, předseda vědecké rady kampusu Albertov, který několik let se svými kolegy připravoval tu vědeckou náplň těch nových budov, která bude pro vás důležitá tím, že sebou nese některá technická vymezení, která ve svých návrzích budete muset dodržet. Pane profesore, máte slovo. Takže děkuji za slovo. Já jsem si na úvod připravil 4 hesla, 4 východiska, proč to stavíme. Nicméně 3 východiska už zmínil pan rektor. O tom 4. se zmínil pan děkan Kratochvíl i pan proděkan Mikula. Čili já se u toho dlouho zastavovat nebudu a spíš tady sdělím informaci, co chceme provozovat. Je to samozřejmě obsaženo v té zadávací dokumentaci. V biocentru jsme se rozhodli definovat 6 výzkumných směrů, které tady máte vyjmenovány. V Globcentru, čili v té druhé budově, 7 výzkumných směrů. A pokud jde o nějaká detailnější čísla, tak v biocentru jsme se dostali v našich propočtech na zhruba 14,5 tisíce metrů čtverečních vědecké plochy. S tím, že tady máte plán pro jednotlivé výzkumné směry. V tuto chvíli, tak jak ty výzkumné směry vypadají, tak to reprezentuje zhruba 64 laboratoří v těch 6 výzkumných směrech. Samozřejmě ta věc se může změnit, protože my k těm budovám a k tomu kampusu Albertov přistupujeme tak, že nikomu dopředu jeho vlastní laboratoř neslibujeme. A od toho vznikala i ta myšlenka, abychom se snažili trošku unifikovat ty naplánované prostory a abychom vymysleli nebo nadefinovali ty takzvané typové laboratoře. Kromě těch výzkumných směrů v biocentru plánujeme takzvané core facility, čili jakési soustředění některých centrálních technologií, o některých už tu byla řeč, jako je biobanking, či chov laboratorních zvířat. Samozřejmě těch plánovaných core facilit je více a dostali jsme se v těch propočtech zhruba na 3000 metrů čtverečních. V Globcentru máme výhled 8,5 tisíc metrů čtverečních vědecké plochy. Zase je tu rozpis na jednotlivé výzkumné směry a v tuto chvíli to reprezentuje zhruba 40 laboratoří v těch 7 výzkumných směrech. A opět i zde plánujeme takzvané core facility, kde jsme se dostali na hodnotu 1500 metrů čtverečních. Jaký by měl být charakter provozu těch výzkumných směrů? Tak jednak tam samozřejmě naleznete v těch přehledech výzkumné směry, kde dominantně budeme chtít kancelářské plochy. Nicméně musím říct, že je to asi menšina těch výzkumných směrů, protože nám primárně jde o budování typových laboratoří, o té určité standardizaci, už jsem se tu zmínil, čili jde nám o to, aby těch typových laboratoří byl omezený počet a aby vlastně vybudování těch laboratoří zajišťovalo určitou flexibilitu v tom, jakým personálem ty laboratoře posléze osadíme, kdo je bude posléze užívat. Samozřejmě u těch typových laboratoří se ve většině případů setkáte i s tím, že jsou tam plánovány nějaké přilehlé prostory pro pracovny,
Čili myšlenka je ta, že v laboratoři se bude odehrávat experiment a v té přilehlé pracovně se budou ta data zpracovávat. Pak je tam celá řada specializovaných laboratoří a prostorů. Tam musím jmenovat především laboratoře plánované matematicko-fyzikální fakultou, nicméně i přírodovědecká fakulta plánuje tak specializované prostory, jako je třeba Jeřábová hala. Jsou to provozy a laboratoře, které tedy nepatří mezi ty typové, to znamená, že v té zadávací dokumentaci, čili v té knize místností, ty laboratoře najdete popsány velmi detailně pro každý konkrétní případ. Potom u všech výzkumných směrů plánujeme seminární místnosti, kde účel je asi pochopitelný, jak studenti, tak vědečtí pracovníci se potřebují někde setkávat. To setkávání nemůže být omezeno pouze na ty laboratoře, čili seminární místnosti, včetně toho účelu, že tam budou vystupovat zahraniční hosté a podobně. A pak je zde celá řada centrálních technologií, ať už nejrůznějších skladů, tak i třeba výrobníků demineralizované vody a podobně. O sdílení prostor už tu řeč byla. Já bych možná tu myšlenku znovu ještě podtrhnul. Já jsem dlouho přemýšlel, jestli univerzita má někde budovu, kde se potkává více fakult. Myslím si, že tomu tak není, že fakulty mají své budovy a toto má být teda v zásadě unikátní projekt se 2 budovami, kde se budou potkávat 3 fakulty a jejich týmy. Pokud jde o typové laboratoře, tak tady vidíte jejich přehled. Ne všechny typové laboratoře se objevují v každé budově, čili máme laboratoře, které se objevují v obou budovách, máme laboratoře, které jsou specifické pouze pro jednu z těch budov. Ty typové laboratoře jsou v té zadávací dokumentaci zakresleny, jsou tam samozřejmě je tam samozřejmě nějaké vybavení potřebné pro tu práci, čili laboratorní stoly, digestoře a tak dál. Tady v zásadě v tom nákresu vidíte, že na pravé straně je čtvercová laboratoř a vlevo je plánován průchod právě do té přilehlé pracovny, kde by se zpracovávaly výsledky. Variantně pro některé výzkumné směry jsme si tu přilehlou pracovnu odpustili a preferovali větší počet těch laboratoří na úkor těch pracoven. A já možná si dovolím jednu myšlenku, která snad je v souladu s tou zadávací dokumentací, někde se to tam objevuje. Já to přesto tady ještě radši připomenu. My tady máme typové laboratoře, nicméně ty typové laboratoře nejsou dogmatem, čili jejich tvar, rozměry mohou do určité míry být modifikovány tak, aby reflektovaly nějakou celkovou koncepci té budovy. Ale to je samozřejmě věc ke zvážení pro vás, architekty. Pokud jde o variantní sdružování typových laboratoří, já jsem si tady vypůjčil nákres z jednoho výzkumného směru, který se nazývá biochemie a metabolismus. Máte tu představu, jak ty laboratoře a přilehlé pracovny mají být uspořádány a to, co tady jsem se snažil zvýraznit, je, že v zásadě tu pro 2 výzkumné týmy vzniká jakýsi logický celek, kdy uprostřed jsou situovány ty laboratoře a na okrajích jsou ty pracovny s tím, že je tam jedna laboratoř bez pracovny, která je umístěná centrálně.
Čili to je zase věc variantní a návrh uspořádání, který najdete v té zadávací dokumentaci. Ono už to tu také zaznělo, že ten provoz bude logisticky velmi náročný. Já jsem si vypůjčil situaci z výzkumného směru infekce imunita, kde plánujeme 12 laboratoří v tuto chvíli o ploše, dejme tomu, 2000 metrů čtverečních. A máme tu v rámci toho výzkumného směru jeden areál, do kterého se bude vstupovat, nebo mělo by se do něj vstupovat z nějakých obecně užívaných prostor, čili to jsou prostory, kde se budou běžně pohybovat i studenti, hosté a podobně a bude se vcházet do jednotlivých laboratoří nějakou chodbou. Nicméně, protože je to směr infekce imunita, tak na to by měl navazovat již areál, který bude zahrnovat určitá bezpečnostní opatření s ohledem na to, že se tam bude pracovat s patogeny, v tomto případě patogeny druhé skupiny, čili ještě stále nižší riziko práce. Nicméně tam předpokládáme i rizikovější pracoviště s patogeny třetí skupiny, čili je potom ke zvážení, jak logisticky uspořádat ten areál, aby nám jak studenti, tak hosté, tak neoprávnění pracovníci z jiných pracovišť, tak aby nám nechodili prostě po všech těch rizikových pracovištích a bylo to nějak hlídáno. V těch nákresech typových laboratoří je toto zohledněno. Ty laboratoře, kde je infekce té druhé skupiny a té třetí skupiny, tak jsou naplánovány vstupní filtry ke každé té laboratoři. Nicméně variantní řešení samozřejmě je, že se uzavřou celé ty areály, čili se ušetří místo v těch laboratořích a nějaký vstupní filtr kontrolovaný bude umístěn v prostoru té přístupové chodby. A samozřejmě z hlediska logistického je tu ještě otázka, jak zajistit přísun rizikového materiálu a jeho likvidaci, čili jeho odsun z těch pracovišť. To je možná jedna otázka. Ta druhá otázka je, zdali neuvažovat o propojení těch infekčních částí s dalšími infekčními areály, které se v té budově, v tomto případě v biocentru, budou nacházet, a to mám na mysli část infekční v prostoru chovu zvířat. Čili je otázka, jak v zásadě vymyslet co nejschůdněji koridory pro dopravu materiálu a pro pohyb osob. Proto zde ukazuji i jeden z nákresů možného řešení nebo možného uspořádání nebo schéma chovu zvířat. Máme tam vymyšleny 3 moduly s ohledem na to, jaká experimentální zvířata by se tam měla používat. V rámci těch modulů potom dochází k dalšímu členění na prostory takzvaných bariérových chovů, konvenčních chovů a na prostory, kde se bude pracovat s infekcí. Čili opět zase je to otázka logistiky, jak zajistit přístup osob, přísun materiálu a jak zajistit odchod osob a odsun materiálu. A jenom tady pro ukázku jedna z tabulek, kterou jsem si vypůjčil z návrhu Matematicko-fyzikální fakulty, jako příklad těch hodně specializovaných laboratoří, kde tedy v té knize místností máte nikoli tu typovou laboratoř, ale máte tu specializovanou laboratoř, pod níž je celá řada specifikací, co by se v té laboratoři mělo nacházet. To tady bývá většinou v tom modrém poli.
Často tam narazíte na takové požadavky jako antistatické, antivibrační podlahy, speciální rozvody médií, elektroinstalace, umístění v přízemí či podzemí a podobně. Já možná zmíním jeden dotaz, který zazněl na tiskové konferenci k tomuto projektu. Ten dotaz zněl asi tak, zdali plánujeme nějakou výškovou budovu v areálu Albertova. Myslím si, že výšková budova, ať již ten projekt uchopíte samozřejmě jakkoliv, tak výšková budova z toho asi nevznikne, protože až si přečtete v detailu ty požadavky pro jednotlivé laboratoře, zejména ty specializované, a požadavky pro ty společné provozy typu těch core facilit, ať už půjde o elektronovou mikroskopii, o chov zvířat a podobně, tak vesměs uvidíte, že je tam zřejmě přetlak na prostory umístěné v přízemí, případně podzemí, tak, aby nedocházelo k vibracím, aby docházelo k hladkému zásobování těch prostor a podobně. Čili v těch areálech velmi často budou požadavky spojené s hygienou, čistotou prostředí a bezpečností práce, požadavky na teplotu, vlhkost. Opět si neodpustím připomenout, že to se bude hodně týkat těch chovů zvířat, na vzduchotechniku, práci s GMO, což zase bude vyžadovat úvahu, jak tu vzduchotechniku vést a jak ty areály z hlediska fungování vzduchotechniky členit, to znamená, ve kterých místnostech má být podtlak, ve kterých místnostech má být naopak přetlak a podobně. A problematiku koridorů pro pohyb osob a materiálu už jsem zmiňoval, jenom ji tu připomínám znovu. Čili na závěr, že půjde o logisticky náročný projekt, že jsou tu specifické požadavky na nejrůznější typy provozů z hlediska zabezpečení, ať už půjde o GMO, infekci a podobně. A to všechno tedy v rámci jedné i druhé budovy, čili na jednu stranu ty týmy tam přijdou s tím, že skutečně chtějí dělat ten mezioborový výzkum a využívat ty synergie a komplementaritu. Na druhou stranu asi i právě proto, že tam každý ten tým v rámci synergií vnese ty své požadavky na ty své speciální prostory, tak vlastně ten areál bude velmi náročný z hlediska variability těch požadavků. Otázka koridorů, už jsem to tu říkal dvakrát, připomenu to ještě po třetí, že nám nejde jenom o logicky vymyšlené koridory v rámci jednotlivých areálů nebo core facilit, čili třeba pohyb osob v chovech zvířat, či pohyb osob v takovém výzkumném směru, jako je infekce, imunita, ale že samozřejmě by bylo vhodné a žádoucí domyslet i propojení takových areálů s podobným režimem a s podobným rizikem. Čili opět myšlenka, zdali se z infekčních laboratoří nemá chodit třeba někudy jinudy do infekčních chovů, aby všichni neběhali přes společně užívané prostory, kam by se infekce dostat vůbec neměla. A logisticky náročné to bude i proto, co už tu taky zaznělo, čili kromě téhleté vědecké části tam budeme mít studenty, budeme tam mít výuku, budeme tam mít určité zóny pro relaxování a mělo by to asi všechno nějak logicky do sebe zapadat. Čili chtěl bych nám všem popřát hodně štěstí v tomto úsilí. Děkuji za pozornost.
Děkuji panu profesorovi. Předpokládám, že jeho prezentace vzbudila řadu otázek, ale ještě si je prosím nechte pro sebe, jenom si je napište. Teď poprosíme pana inženýra Dvořáka, manažera projektu, o takový techničtější pohled na ty nevědecké části budoucího areálu. Prosím. Dobrý den. Jak pan prorektor správně poznamenal, já budu výrazně přízemnější, než byli moji kolegové. A chtěl bych shrnout zásadní požadavky, které máme na tyto zásadní budovy. Nejdřív bych je rozdělil zhruba asi do dvou oblastí. První je ta první odrážka, to je dodržení požadavků a nároků na provozní dispoziční vazby. A ty ostatní se týkají toho méně populárního a přízemnějšího, a to je ekonomiky a nákladů na nejen investice, ale i na provozní část těchto budov. Zásadním bodem nebo zásadním materiálem, který definuje provozní vazby, je kniha místností. Tak jak jste ji určitě viděli, tak jsou v ní určeny v některých případech rozlohy v metrech čtverečních, v některých případech i umístění, což je vyznačeno žlutou barvou v knize. U těch metrů čtverečních bych chtěl zdůraznit jednu věc, že spousta z nich není dogma. Pokud je tam, uvedu takový přízemní příklad, zámečnická dílna 25 metrů čtverečních, tak to je číslo orientační, pokud bude o něco vyšší, nižší, není v tom problém. Samozřejmě v některých případech je potřeba, pokud norma předepisuje zcela striktně určité plošné výměry, tak je dodržet. Může se to týkat, když dám příklad, třeba dětské skupiny. Nicméně ve většině případů, a to určitě dokážete odvodit, ty metry čtvereční jsou doporučené a není třeba je dodržovat na desetinné číslo. Zároveň kniha místností vymezuje uspořádání vybraných provozů a v některých případech i vyžaduje to, aby ty provozy nebo ty jednotlivé místnosti byly umístěny v nějakých logických skupinách. Já už jsem se zmínil třeba o té specificky technické části, týká se to třeba toho údržbářského zázemí, kde by bylo asi logické, aby jak zámečnická, elektrikářská a další dílna byly pohromadě z důvodu zásobování a z důvodu koordinace při údržbářských pracech. Samozřejmě to řešení konkrétní je potom zcela na vás, jakým způsobem k tomu přistoupíte, a pokud to bude mít logiku, tak to v žádném případě neznamená, že tak, jak je ta vazba v knize místností uvedená, takže je naprosto dogmatická. Z té druhé části, z těch nároků jak na investiční, tak na provozní ekonomiku budov, je to samozřejmě hledisko nejdůležitější, a to je energetická náročnost. My bychom rádi, aby tyto objekty reflektovaly využití energeticky úsporných technologií v první řadě, ale zároveň ruku v ruce, aby s tím šlo i stanovení a navržení co nejlepších tepelně technických vlastností stavebních částí budov. Ty náklady, které v budoucnu budeme platit, se pravděpodobně budou zvyšovat a my bychom neradi, abychom postavili něco, co by po provozní stránce vyhovovalo v příštích 5 letech. Je to objekt, jak již kolegové zmínili, který zde bude stát mnoho desetiletí a určitě i víc než 100 let. A technologie, které my tam chceme použít, tak chceme použít tak, aby ty náklady, kterými zatížíme naše následovníky, byly co nejnižší. Samozřejmě specifika této budovy přímo vybízí k využití věcí, jako jsou například rekuperace a využití odpadního tepla. Budou zde velké zdroje, to znamená, jeden z největších bude zvířetník, budou zde autoklávy, elektronové mikroskopy, které generují, a další zařízení, které generují velké množství tepla. Byli bychom rádi, kdyby vaše pozornost byla zaměřena tímto směrem. Je to i otázka použití tepelných čerpadel, solárních panelů, i když tady budeme určitě, jak jste si už všimli, omezeni tím, že se pohybujeme v památkářsky velmi exponovaném území, a tudíž tato možnost asi bude okrajová, nicméně bychom neradi, aby byla úplně zcela pominuta. Další částí jsou výukové prostory. V každé z budov, jak v biocentru, tak v Globcentru, máme jednu velkou posluchárnu, přičemž v biocentru bychom chtěli, aby byla možnost i v průběhu výuky předělit na 2 menší části. Způsob technického řešení je samozřejmě zcela na vás. Potom v každém objektu budou menší posluchárny,
řádově pro 100-150 osob. Zároveň s tím tam budou seminární místnosti pro studenty, to bych chtěl zdůraznit, protože seminární místnosti pro každý vědecký směr jsou samostatně, tak jak jsou uvedeny v knize místnosti a jsou zvlášť. U studoven samozřejmě budeme klást důraz na jejich využití i z hlediska technického a hlavně i z hlediska dispozice tak, aby ten prostor umožňoval příjemné studium a ten čas, který tam studenti budou trávit, byli obklopeni příjemným prostředím. Další částí jsou takzvané společenské prostory. Tyto objekty budou využívány jak k vědě, tak i k pedagogické činnosti. K tomu neoddělitelně patří i použití společenské části. Tím mám na mysli kavárny, studentský klub, v prostorech Globcentra bude i menza a sportovně relaxační prostor, který bude sloužit pro tělesnou výchovu. Co se týče kaváren, v každém objektu je situována jedna. V případě biocentra by určitě bylo vhodné zvážit využití společného zázemí pro studentský klub i pro kavárnu. A u studentského klubu samozřejmě není to míněno tak, že by to bylo určeno pouze jako klub, ale preferujeme multifunkční využití v průběhu celého dne. Sportovně relaxační prostory, tam bych se zmínil o jedné věci, která může být pro vás jako architekty zajímavou výzvou, a je to lezecká stěna, která může být jak vnitřní, tak i umístěna v exteriéru budovy. Její parametry jsou samozřejmě popsány v knize místností a myslím si, že by bylo vhodné zvážit i využití jako určitého typického prvku. Vlastní technické zázemí je popsáno v knize místností. Rádi bychom, aby jak už studenti, tak i pedagogové mohli využívat třeba parkoviště, v kterém bude vymezena část pro parkování jízdních kol, protože spousta lidí určitě bude využívat tu možnost, čili máme tam i vyčleněnou speciální část pro 150 jízdních kol. Co se týče vlastního technického zázemí, je tam samozřejmě kladen velký důraz na technické zázemí pro IT strukturu, to znamená, máme tam serverovny, máme tam datové rozvaděče a další věci. V knize místností jsou popsány požadavky, týká se to samozřejmě hlavně chlazení na tyto specifické prostory, protože tam ten nárok je poměrně velký, tudíž i jejich dispozice by měla být poblíž sebe, aby bylo možno využít vzduchotechniku v určité části a nemusela se rozvádět po celém objektu. Jejich dispozice je samozřejmě i v některých případech označena, jak už jsem řekl, žlutou barvou, kdy požadujeme, aby na každém patře byla umístěna jedna specifická místnost pro IT pracovníky, eventuálně datový rozvaděč. Pokud já bych se ještě zmínil k jedné věci, o které tady mluvil pan profesor Horák, a to jsou centrální technologie. My tam popisujeme, jaké centrální technologie bychom rádi a kde jsou umístěny. Nicméně pokud bude ve vašem řešení navrženo, že je vhodnější jak provozně nebo i ekonomicky, může se stát v případě třeba náhradního zdroje, který je poměrně velký s výkonem k 1 MW, tak je možné i třeba nejen tento náhradní zdroj, další části centrálních technologií rozdělit a eventuálně na druhou stranu zase sloučit. To znamená, že dieselový zdroj může být jeden v jednom objektu a sloužit přípojkou pro druhý objekt, nebo může být rozdělen, takže v každém objektu bude jeden menší. Týká se to i ostatních technologií, které jsou tam zmíněny a zvolení toho vhodného řešení je plně na vás. A byli bychom rádi, kdyby i to, co vy navrhnete, nebylo svázáno naší představou v knize místností, ale v případě toho, že se rozhodnete to řešit jiným způsobem, tak samozřejmě uvítáme v tomto a nejen v tomto směru jakoukoliv vaši aktivitu. Děkuji za pozornost. Tak, děkuji panu inženýru Dvořákovi a poslední ze série tady těch vystoupení je krátké vystoupení pana inženýra architekta Kovačeviče, který je organizátorem naší soutěže. Řekne nám něco o technickém uspořádání této skvělé soutěže. Děkuji.
Vážení kolegyně, vážení kolegy, já budu velice stručný, pokusím se jenom upozornit na pár formálních věcí, které vlastně ta soutěž má. První věc možná, že do 19. října je termín pro pokládání dotazů a odpovědi s tím, že odpovědi budeme samozřejmě odpovídat formální typu odevzdání formátu a tak dále průběžně, ale když přijde nějaká komplikovanější otázka, na kterou se musí sejít porota, tak očekávajte odpověď, že vám to odpovíme, až se porota sejde. Tak jenom abyste viděli, tak tím pádem možná je logičtější, abyste ty závazné otázky směrovali tom termínu 19., aby jsme vám nemuseli ping-pongem odpovídat, že vám odpovíme za měsíc nebo něco takového. Potom je další důležitý vlastně ten termín odevzdání prvního kola, který je 15. ledna a pak jsou potom vlastně, že do 29. února bude rozeslána výzva 8 ateliérům postupujícím do druhého kola. Teďka možná ještě ty ostatní termíny už znáte. Připravili jsme pro vás takový seznam, to je příloha číslo 18, v podstatě věcí na první kolo, kde máte vlastně, abyste mohli odškrtat všechno, co máte odevzdat v tom prvním kolu. Doporučuji, abyste si to vytiskli a nalepili někde na ateliéru, v podstatě na zeď, abyste potom 5 minut před odevzdání jakoby nezapomněli, že tam chybí ještě nějaký prohlášení časný nebo nějaký papír, který by se měl podepsat. Ještě bych upozornil na jednu věc, a to je specifikum této soutěže, kde jsme zavedli kromě klasické grafické části, že panelu, znamená 7 panelů A1 a textové části. Máme tam anotaci, která je limitována na nějakých 500 znaků. Je to vlastně takový ten leitmotiv vašeho návrhu, který má být součástí textové části na samostatné stránce. A pak je ještě specifikum A3, znamená taková složka nebo portfolio toho projektu, který jsme pojmenovali plochy místnosti. A myšlenka je vlastně, že tam ukážete každý půdorys a v prvním kole jakoby hrubou v podstatě plochu jednotlivých funkcí na tomto patře je k tomu podklad číslo 13, vlastně, z kterého můžete čerpat tady tuto tabulku. Tak to je za mě všechno. Já myslím, že budou spíš nějaké dotazy tady v tomto duchu. Děkuji. Takže prosím, první otázka. Já mám dotaz asi na organizátory soutěže. Vzhledem k tomu, že to je mezinárodní soutěž, jestli jsem to dobře pochopil, tak ty podmínky nevyšly v angličtině. Jaký k tomu byl důvod? Asi poprosím pana inženýra Kovačoviče. Bylo rozhodnuto vlastně, že soutěž s ohledem na technickou náročnost a náročnost překládání vlastně té části, kde ten program, znamená ty Excelové tabulky, když to zjednoduším, že bude celá soutěž vyhlášena jakoby českým jazyce. S tím, že webové stránky budou vlastně aktualizované nebo přeložené vlastně do anglického jazyka taky, ale s ohledem na náročnost programu se trvá na tom, že oficiální jazyk bude čeština. Takže bude vlastně, Karlova univerzita udělá všechny kroky vlastně, aby jakoby zpříjemnila jakoby zahraničním ateliérům, znamená komunikaci v angličtině, ale nemohla si vzít na sebe z právních důvodů vlastně odpovědnost, aby překládala ty nároční v podstatě tabulky, kde jsou vlastně jednotlivé výrazy, které jsou náročné na překlad. Je možné z vaší strany doporučit potenciálně nějakou firmu, která je schopná tohleto nějakým způsobem vyprodukovat s tím, že to bude certifikovaný? Právě že ne, že my jako organizátor soutěže nemáme pověření, aby jsme v podstatě na sebe vzali tu odpovědnost, protože stačí, že špatný překlad něčeho, protože je to velice komplikovaný program, není to jenom škola, je to výzkumný centrum a tím pádem vlastně je dohoda s Karlovou univerzitou, že vlastně ten překlad nebudeme dělat. Jasně, díky. Další otázky, prosím. Tomáš Vlasák, dobrý den. Já bych se rád zeptal možná pana děkana. Já jsem zjistil, že před 2 roky pořádala Přírodovědecká fakulta kongres Stavíme kampus Albertov. Mě by zajímalo, jestli z toho existují nějaké výstupy, které bychom pro tu svoji práci mohli použít. Existuje pravděpodobně pouze prezentace těch kampusů, které tam tehdy byly. Nic dalšího, žádné vyhodnocení k tomu už nebylo uděláno. A to bychom mohli mít k dispozici? Nebo tam byly tedy nějaký zahraniční hosté, jestli to chápu správně? Dobře, dobrá otázka, já se potom, když tak podívám. Výborně.
Tak prosím, ptejte se, je to mimořádná příležitost, takhle se asi veřejně už do toho ledna nesejdeme. Tak toho prosím využijte. Promiňte, Štikarová. Mluvili jste o písemných podkladech, o kterých jste mluvili na tiskové konferenci ze dne 4.9. a o tabulkách pro jednotlivé laboratoře. Je možnost je získat přes internetové stránky nebo zakoupit ty podklady? Jo, rozumím. Normálně můžete to stáhnout, kompletní zadávací dokumentaci, znamená tady ten tlustý sešit, je na profilu zadavatele, který vlastně, když tam se přihlásíte, znamená, když najdete na stránky Campus Albertov, je tam soutěž o návrh a vlastně tam máte odkaz na profil zadavatele, kde stáhnete všech 18 podkladů, vlastně, které jsou volné ke stažení. A pak jsou ještě další podklady číslo 5 a 6, který můžete stáhnout na stránkách Campus Albertov teprve po registraci. Znamená, že vyplníte vašu e-mailovou adresu a název ateliéru nebo vás jako architektky. Petr Pelčák, já bych se vás chtěl zeptat, co vás vedlo k tomu, že biocentrum je umístěno tam, kde je umístěno a Globe centrum je umístěno tam, kde je umístěno. Proč není třeba biocentrum umístěno tam, kde je Globe centrum a Globe centrum tam, kde je biocentrum? A potom mám druhou otázku, proč jsou ty garáže rozdělené pod oba dva objekty, proč třeba nejsou společné? Možná pan inženýr Dvořák, kdybych chtěl zareagovat. Tak na tu druhou část, na tu první netuším, proč kdysi v nějaké historii vzniklo tohle rozhodnutí. Co se týče té druhé části, domnívám se, že není nic proti ničemu, pokud by se podařilo umístit parkovací místa do jednoho objektu, ale vzhledem k tomu, jaká tam je geologie, která je v zadávací dokumentaci, tak jsme se domnívali, že bude ekonomičtější rozdělit parkovací místa do obou objektů. Je to dáno samozřejmě částečně provozními důvody. Vezme pan proděkan Mikula. Děkuji. Já bych vám odpověděl na tu první část, proč je biocentrum umístěno tam, kde je. Je to z důvodu návaznosti na stávající budovy a provozy, které již u nás fungují. A tam sousedí budova biocentra s budovou Ústavu imunologie a mikrobiologie první lékařské fakulty, kde jsou podobné provozy, co se týče GMO a infekce. A jedním z požadavků, který je i v zadávací dokumentaci, je, aby tady existovalo propojení těchto dvou provozů nějakým způsobem, který už bude na vás, ať už to bude podzemní tunel nebo nějaký mostík nad úrovní komunikace. Čili toto je důvod, proč je biocentrum, z toho vyplývá i umístění Globe centra. Děkuju. Těším se na další otázky, prosím. Dobrý den, Luděk Přenosil. Mám dotaz týkající se pražských stavebních předpisů. Dá se předpokládat, že v době projektování tohoto projektu budou už platnosti, jsou známy v podstatě jejich hlavní zásady, zejména teda třeba ve vztahu k parkovacím místům. Bude to zohledňováno, respektive máme to zohlednit v našich návrzích. To je první dotaz. A druhý dotaz se týká technologií. Byl by předpoklad tuto budovu hodnotit systémem LEED, BREEAM nebo CSCZ Tool z hlediska teda energetičnosti a úspornosti teda té návrhu. To je asi na pana inženýra Dvořáka. Jdete do toho nebo na pana inženýra Bukovského? Děkuji. Prosím vás, co se týče pražských stavebních předpisů, není pravděpodobné, že by platili v době, kdy se mají odevzdávat výsledky. Jo, to je první věc. Takže se musíme držet celostátně platné vyhlášky 268 z roku 2009 sbírky ve znění pozdějších předpisů. Co se týče toho hodnocení, já si o sobě myslím, že z důvodu bezpečnostních není vhodné používat zahraniční hodnotící nástroje, to znamená publikovat
řekl bych, bezpečnostní aspekty těchto objektů a předávat tyto informace do ciziny. To je můj názor. Děkuji. Prosím, pán vlevo. Dobrý den, Adam Popel se jmenuji. Já mám dotaz vzhledem k tomu, že plánujete, že tam budou umístěny specializované pracoviště, specializovaná zařízení. Některá z nich možná v tuhle chvíli už Univerzita Karlova provozuje v nějakých jiných objektech, byť třeba v jednodušší verzi. Plánujete nějaké exkurze vlastně do těchto zařízení už v rámci prvního kola soutěže? Myslím, že by to bylo zajímavé vlastně se jít podívat do takovýchto pracovišť a na vlastní oči vidět, jak taková pracoviště fungují. Děkuji za tuhle otázku. Bude reagovat pan inženýr Kovačevič. S ohledem, že máme dneska ten seminář, tak jsme nebo investor se rozhodl, že vlastně nebude dělat ani prohlídku toho místa, že, které je veřejně přístupné. A vlastně ty provozy, na který se tážete, tak v podstatě není na jednom místě, že by byly koncentrované a ještě jsou tam nějaká bezpečnostní jakoby opatření, takže v podstatě nebude se nic takového plánovat. Než se přihlásí další, ono by to šlo velmi obtížně zorganizovat, teda musím říct, protože těch technologií je celá řada, nejsou na jednom místě, těch požadavků bylo hodně a je hodně málo času, připomínám. Takže to je jenom do vysvětlení toho, co říká pan inženýr Kovačevič. Pardon, jestli můžu ještě doplnit, mně se spíš jednalo o nějaké jakoby dny otevřených dveří, podobně jako bývá třeba Fyzikální ústav, třeba Akademie věd pořádá dny otevřených dveří na nějakých svých pracovištích, například na Palzu, na Slovance a podobně, tak jestli něco podobného neplánujete i vy pro některý tady z těch pracovišť, které tam v budoucnu budou. Děkuji. Univerzita Karlova, stejně jako Akademie věd, mají dny otevřených dveří dokonce velmi brzo. Pan děkan možná si vzpomene, kdy to bude. Bude to teď na podzim. Čili při této příležitosti může kdokoliv, včetně účastníků soutěže, samozřejmě přijít a podívat se na některé z těch provozů a mít konkrétní dotazy. V této souvislosti, než bude další otázka, teda ty dny otevřených dveří budou určitě na webových stránkách. Dny otevřených dveří jsou bazálně samozřejmě pro studenty, takže tam ty těžší provozy, které patrně vás zajímají, nejsou otevřeny, protože by to bylo nebezpečné pro ty studenty samozřejmě. Infekční provozy a podobně. Na druhou stranu je to možnost jít do těch budov a mluvit s těmi lidmi a získat další dodatečné informace. Takže taková ta obecná možnost teda tady je, ale organizačně by to nešlo zařídit, to opakuji odpověď pana inženýra Kovačeviče. Než bude další otaz, tak bych já jenom rád upozornil na to, že my musíme velmi pečlivě dbát na to, aby se ke všem účastníkům soutěže dostávaly stejné informace. To je důvod, proč například natáčíme. Tuto diskuzi bude na webu, včetně všech mých přebreptů. A proto bych trochu prosil, a členové komise jsou samozřejmě instruováni, pokud máte přátelé některých z těch fakult, budete vyzvídat nějaké konkrétní informace. Všechny technické informace vám rádi zodpovíme, ale adresujte je prosím na pana inženýra Kovačeviče, který je řádně zprocesuje a ty otázky budou zodpovězeny a všechny se odsunou na webových stránkách tak, aby byly k dispozici všem účastníkům soutěže, abychom byli co nejotevřenější, nejtransparentnější, aby nevznikl žádný důvod k nějakým stížnostem nebo kritice té soutěže. To byla jenom moje technická poznámka. Další otázky, prosím. Dobrý deň, Vladimír Šubich. Ja by som sa chcel opýtať, pán rektor hovoril vo svojom predslove o predĺžších súťažách na dostavbu tohoto kampusu. Myslíte, že je možné tieto návrhy nejak získať alebo sú dostupné? Ďakujem. To je asi nedorozumění, to odpovím sám. Pokud by žádná soutěž na dostavbu tohoto kampusu se za posledních mnoho desetiletí nekonala. Byly tady diskuze o tom, co by tady mělo být, byly tady úvahy, byly tady sny, bych skoro řekl, a představy, ale nekonala se žádná architektonická soutěž. Ještě, jestli můžu, v soutěžních podkladech vlastně na stránce 90 až 100 máte vlastně popsanou historii a tam ty poslední části je popsáno vlastně, co se odehrávalo, respektive co se všechno plánovalo, uvažovalo v 70. letech. Takže spíš v tomto duchu, jako by pan rektor myslel vlastně, že tady byl navržen nějaký věžák a tak dále. Takže to máte k dispozici velice stručně, takže se můžete v archívech dostat nějakým dalším podkladům.
Ale myslím, že toto bohatě stačí, abyste vlastně měl načtenou historii, vlastně, co se tady všechno plánovalo v posledních 100 letech. Ještě snad doplním, ano, je to skutečně v tom zadávacím materiálu v této knize a nejsou to soutěže, jsou to architektonické studie. Dobrý den, architekt Cikán, MCA. Já bych měl dotaz, proč se vlastně soutěží na 2 objekty, když možná výhodnější by bylo soutěžit na každý zvlášť. Protože tady v tom areálu jsou vlastně jako všechny objekty poněkud odlišné a dá se předpokládat i od různých architektů a bylo by to možná prospěšné v té různosti. A zda není možné předpokládat, že by tak dopadla i soutěž, že by byli vybráni 2 architekti na každý jeden objekt. Tak to jsou 2 otázky. Požádám pana inženýra Kovačeviče na tu první. Proč to děláme takhle a ne jinak? Proč se soutěží, je to dáno v podstatě investičním záměrem, v podstatě, že ten investiční záměr je Biocentrum a Globcentrum jako jeden investiční záměr a tím pádem se ta soutěž organizuje vlastně pro jakoby 2 objekty na 2 různých místech, ale vlastně jako jedna soutěž. Teoreticky může se stát, že porota, je to vrchní rozhodnutí poroty na konci, že v podstatě rozhodnou tak, jak říkáte, že v podstatě jeden návrh bude jeden architekt a druhý návrh druhý architekt. Není toto vyloučený. Jo, Jiří Hejda, dobrý den. Já bych měl dotaz na budoucí uživatele těchto budov. Jestli vlastně pro takovouto stavbu, která bude naprostým unikátem, nic takového tu není, jestli máte nějaký předobraz ve světě, v těch nejlepších institucích, který byste rádi dostihli a předběhli. Co je vaším snem? Takových určitě existuje spoustu, jednak i v naší zemi, například nevím, Centrum Bohunice u Brna, ale můžeme jít samozřejmě do ciziny a nejrůznější centra v Barceloně například, mě teď napadá. Vy to spíše možná víte, vy architekti, kde takové instituce jsou, kde se dělá špičkový výzkum v krásných budovách, nedávno vzniklých. Jestli můžu doplnit, my spíš sníme, než bychom měli přesnou představu, ale Max Planck Institut v Drážděnech je jeden takový možný vzor a pro mě osobně teď rostoucí ústav molekulární medicíny v Heidelbergu na univerzitě, který je možná podobnější těm ostatním tím, že také spojuje několik různých fakult a několik různých metodik do jedné budovy. Ale to je jenom takový předobraz, jinak bych rád zdůraznil, že tahle budova bude opravdu unikátní, protože, a je to také současně komplikace pro vás, protože těch technologií a těch různých prvků v jedné budově tolik najednou, to si myslím, že ani v těchto ústavech, o kterých jsem mluvil, se jich tolik tak různorodých nevyskytuje. Jestli ještě můžu navázat, tak bych také odpověděl. My bychom se rádi inspirovali spíše v zahraničí než u nás, protože aspirujeme, nebo ta naše ambice je, aby to centrum kompetovalo nikoli jenom v rámci České republiky, ale aby kompetovali v rámci celosvětového vědeckého boje, můžeme-li to tak nazvat. To znamená, že bych se díval za hranice, jak už tady padlo, například ten Heidelberg je velmi dobrý příklad. Podobné centrum vzniká v této době v Basileji a několik dalších center podobných je v Německu. Jedno vzniklo v nedávné době a teď si nejsem jistý, jestli v Krakově, ale je to podobný společný projekt právě matematické fakulty, lékařské a přírodovědecké. Takže tyto příklady ve světě jsou, myslím si, že spíše ve světě než u nás. Ještě snad také doplním. Říkal to na tiskové konferenci pan architekt Pleskot. Je vlastně štěstí, že to jsme se rozhodli stavět až teď. Shodou okolností. Všechno je zlé je k něčemu dobré. Protože zaprvé jsme proto více dozráli, my, když jsme plánovali tu stavbu, co vlastně pořádně chceme, a taky dozrala doba, že už se nestaví tak jako, aby to prostě stálo, aby to bylo hezké a nekoukala se na to, kolik to bude stát. My jsme si, když jsme celý na tomto projektu po mnoho let seděli, tak jsme si dávali porovnávali jsme třeba energetické náročnosti našich budov, jak tady sedíme, třeba v této budově nebo na té chemii, s energetickými náročnostmi nově vystavených českých budov, třeba Centrum Bohunice,
centrum UOCHAP například a tak dál. A zjistili jsme, že tam energetická náročnost na jednotku na metr čtvereční je mnohem vyšší. A pak jsme se podívali zase na sofistikované stavby v cizině a zjistili jsme, že oni je postavili líp. Že je postavili prostě líp. Tak jsme si řekli, aha, tak přece jen to jde, že se nemusí stavět tak neúsporně, jak se doposud stavělo u nás a dá se to postavit krásně a úsporně. Takže my jsme dozráli a patrně jste dozráli i vy, že budete schopni takovouto stavbu vytvořit. No je to pravda, já si sám teda myslím, že doba nazrála. Já si myslím, že těch pracovišť typologicky takhle synergovaných ve světě se moc nenajde a já myslím si, že ta úloha, ta soutěž je zajímavá, jedinečná právě z toho důvodu, že tady vlastně vytváříme nebo je možno vytvořit dokonce příklady, ne úplně se inspirovat. Se zdá, že podobnou skladbu požadavků v jednom domě se nenajde možná vůbec nikde. Jo? Čili jsou to specializované pracoviště pro to a pro to druhé a úplně dokonalé příklady pro to jedno nebo druhé se ve světě vlastně, myslím, aspoň jak zatím jsem se o to zajímal, nenajdou. Nazrála doba, je to prostě doba, která je z hlediska výzkumu a vědy hrozně zajímavá, nadějná a plná očekávání. Děkuju. Čekám na další otázky. Než přijde, teď jsem si vzpomněl, že trochu podobnou budovu jsem viděl v San Francisku v Mission Bay, kde je v jedné budově jsou kvantoví chemici, matematici, chemici, biologové, parazitologové a lékaři a takhle mají tam uprostřed atrium a potkávají se u kafe a funguje to naprosto senzačně. To místo setkávání je, tady ta synergie je strašně důležitá. Ale současně to je velmi náročné na technologie, o tom není sporu. Viděl jsem, že se pán hlásí vzadu. Dobrý den, Jiří Vítek. Já jednak moc děkuji za ten seminář, který je báječný, že něco takového děláte. A k tomu bych se zeptal, že jste zmínili vlastně, že vás zajímá nějaká nová sofistikovaná budova, která je úsporná, účelná, krásná. A vlastně ten program je tak složitý a diferencovaný, že ten úkol je velice náročný a je skvělé, že je tady takové publikum. Ale jak jste zmínili vlastně, že vás zajímá jako symbol, ta budova, jako co je na stejné úrovni jako ta věda, tak jestli ten jazyk nebo architektonický jazyk, který může vzniknout z takového návrhu, bude posuzován nějakou větší měrou, protože často u nás máme jakýsi, řekněme, přísný architektonický jazyk a je možné, že zahraniční kanceláře třeba přinesou nějaký nový jazyk, jestli tohle bude posuzováno. Asi na pana Pleskota. No to je teda otázka, na to asi neodpovím, ale možná, že dobře, že na ní odpovídám já. Já rozhodně budu ten, který nebude prvně koukat na architektonický jazyk. Já budu vždycky se snažit a myslím si, že všichni členové poroty se budou především dívat na to, jestli je vytvořená nějaká synergie ve všech ohledech. Ve všech ohledech, jestli prostě to, co nakonec je na těch fasádách, odpovídá tomu, co je uvnitř a jestli to, co je na těch fasádách, nese etos toho, co je uvnitř a tak dále a tak dále. Těžko mluvit o novém architektonickém jazyku. Já si dovedu představit to spektrum, který tady za chvíli budeme mít na stolech. Nebudu doporučovat nic, protože sám nemám názor. Jenom jednu věc, jak jsem říkal v prvním bodu, koukat se, co je kolem nás, jak je to tady všechno uspořádáno, vědět, co kde je a jaké to má vazby nejenom tedy ke struktuře Albertova jako samotného, ale ke struktuře toho celého okolí, to znamená toho odkazu Karlova Města Nového, protože i to jistě nebude unikat pozornosti porodců, nejenom jestli se podaří udělat bez zbytku všechny laboratoře, ale i tenhle ten širší pohled. No, vy to nevíte, já to nevím, co vznikne, do toho je potřeba se
zahloubat, ale no, bylo by to hezký, kdyby jsme dokázali, nebo kdyby vyhrál návrh, který bude ve všech aspektech jedinečný. Už tady to mnohokrát padlo, já to znova ještě zdůrazním. Ta interaktivnost toho celého projektu, ta komunitní funkce, já nevím, jestli to je správné slovo, jestli se používáme, my jsme to takhle, když jsme nad tím uvažovali, použili. Jak jsem se dneska dopoledne pochvaloval, že ten chemický ústav, tady ta budova Hlavová 8, je postavena krásně, no to je postavena krásně, pečlivě, do dneška to slouží svému účelu, ale není tam žádný společný prostor na komunikaci. Tehdy se prostě stavilo jinak, tehdy ta věda se prováděla jinak, tehdy byl vědec zavřen v se laboratoři, měl tam 1 2 asistenty a nepotřeboval možná tolik komunikovat, ta věda nebyla multidisciplinární. A dneska je to úplně jinak. Dneska prostě musí být v interakci se svými studenty, s kolegy, z různých oborů, ale musí je někde potkat. Nemůže být každý ve své laboratoři zalezli a nikdy se třeba za mnoho týdnů nepotkají. Čili když dokážete, aby se ti lidi setkávali u kafe nebo při nějakých jiných příležitostech, u oběda, při dalších neformálních setkáních, aby se co nejvíce setkávali, tak právě na takovýchto někdy i náhodných setkáních vznikají tak ty správné myšlenky, které pak třeba s něčím pohnou. Já jsem opravdu jako překvapen, jak zaznívá jako leitmotiv ve všech projevech pánů děkanů to hlavní prostě. Potkávat se, synergie, společný úsilí a tak dále. To jsou přece slova, které musí nám, architektům, tak strašně konvenovat a tak nás nabuzovat, že snad není větší motivací. Pavel Kopecký, dobrý den. Mně se hrozně líbí to propojování, to spojování a tyhle ty všechny věci. Mám z profese trošku spíš, moje otázka míří k provoznímu schématu, protože spojení, propojení, povídání, společné místnosti si umím představit. Přiznám se, že si těžko představuju výzkum zvířat, takovýhle experimenty, spíš mi jde o nějaký krizový body, jestli existuje nebo jestli v průběhu přípravy soutěže vznikly nějaký základní provozní schémata, abych se třeba lépe zorientoval v těch podstatách těch jednotlivých provozů a jestli bychom je mohli mít k dispozici. Tohle je určitě pro pana profesora Horáka. Ne, my jsme o tom samozřejmě diskutovali a já si myslím, že v té zadávací dokumentaci tyhle aspekty jsou zmíněny, ale jsou tam zmíněny, řekněme, pro ty menší jednotky, čili třeba pro ty výzkumné směry. Nebo jsou tam ty aspekty vypíchnuty u některých těch core facilit a podobně. Myslím si, že jsme neměli invenci vymýšlet provozní schéma pro celou budovu. Osobně mám pocit, že bychom takovým schématem možná svázali ruce architektům. V zásadě čekáme na tu variabilitu možného řešení. Jinými slovy, kdybychom to uměli udělat sami, tak nevypracujeme architektonickou soutěž, tak si to nakreslíme a ušetříme hezkých pár milionů. Ještě prosím? Ještě dotaz CIKAN MCA. Jakousi skrytou podmínkou je zpracování dokumentace v BIM, která je uvedena v přiložené smlouvě. Já si myslím, že tahle podmínka by se tam vyskytovat neměla. My jsme samozřejmě tuhle věc diskutovali od začátku. Ten požadavek na projektování technologie v BIMu byl dán i tím, nebo jeden z hlavních důvodů je využití těch výstupů potom pro následnou správu budov. Ty oba objekty budou extrémně složité, budou obsahovat spoustu technologií, které mají samozřejmě absolutně rozdílné nároky na revize, na údržbu, na výměny a podobně. A proto jsme chtěli využít i výstupů z toho BIMu, abychom následně v těch provozních, v tom facility managementu, v tom provozu mohli využít nějakého výstupního modulu, do kterého bychom tyto vstupy měli zapracovány, aby to neprobíhalo klasickou formou Excelové tabulky a kartotéky, kde se hledá kdy, který
díl toho zařízení, čerpadlo, kompresor, já nevím, co všechno, kdy ho zrevidovat, kdy udělat revizní zprávu na to či ono. Já jsem spolupracoval, nebo mám ještě kontakty v zahraničí, kde jsem tuhle otázku diskutoval a oni sami mají problém, že ne každý kompresor je uvedený nebo má všechny informace pro aplikaci BIM. To znamená, že není možný ani v současnosti v zahraničí jako pracovat tak, jak si představujete. My jsme v rámci přípravy na těch zadávacích podmínek navštívili Československou obchodní banku, která v tomto systému projektovala a zjistili jsme, že v případě té následné správy budov lze ty věci řešit až do posledního detailu, včetně dveří, včetně vypínačů a všeho dalšího. Takže ty zkušenosti jsme si ověřili na jejich centrále a musím říct, že ten výstup do toho facility managementu byl, nechci říct úplně dokonalý, ale takřka dokonalý. Předjímá vlastnosti výrobku, který můžu umístit a to neodpovídá soutěžním podmínkám. Jen by upřesnil tady, BIM vlastně požadavek na BIM vzniká jenom v fázi projektování, znamená, není vůbec zatížená soutěž, tady tímto soutěž běží v podstatě normálních softwarech, které používáte. A toto je požadavek ve směrnici Evropské unie 26/2014 o veřejných zakázkách, v podstatě už se BIM dostal jako požadavek na správu veřejných budov, takže otázka, jak česká legislativa tuto věc propíše jakoby do našeho zákonného prostředí, ale v podstatě to už je něco, o čem vlastně Evropská unie uvažuje jako víceméně o povinnosti u veřejných budov. Ale jestli teda můžu jenom se sumarizovat, rozumím tomu správně, že použití BIMu není podmínkou pro tuto architektonickou soutěž. Děkuji. Tak. Já mám dotaz ohledně těch technologických vybavení. Na jednu stranu ty podmínky jsou dost specifické, na druhou stranu jste mluvili o tom, že jste si vědomí překotného vývoje a miniaturizace a všech těch věcí, které se mění na horizontu krátkým časovým. Mě by zajímalo, nakolik teda potom je kritérium vlastně nějakým způsobem splnit ty podmínky vymezený těma dost detailníma specifikacemi, na druhou stranu nabídnou něco, co v podstatě je hodně modulární přístup k věci. Díky. No, já myslím, že je potřeba rozlišit dvě věci. Jednak jsou tam ty typizované laboratoře, tam v zásadě striktně neříkáme, jaké přístroje tam budou umístěny, protože jsme si vědomi toho, že se ta věc bude měnit a přístroje se budou vyvíjet. Stejně tak to neříkáme u řady těch core facilit, protože víme, že za 5 let ten vývoj pokročí a ty přístroje tam budou jiné, čili v zásadě se tam omezujeme na definování toho, jaké má být stavební zajištění, jaké má být zajištění z hlediska elektrorozvodu a podobně, ale v zásadě sami jsme vědomi toho, že otázka výběru přístrojů je otázkou, která nás teprve čeká. Toto bude řešeno, řekl bych, nejdříve na přelomu mezi tou architektonickou soutěží a tím tvořením toho vlastního projektu detailního. Jo? Čili někdy tehdy jsme si slíbili, že budeme také poptávat budoucí vedoucí pracovníky těch core facilit, aby nám pomohli s definováním toho konkrétního přístrojového zajištění, které tam bude umístěno. Tam, kde to máte hodně detailně v té zadávací dokumentaci, tak jsou přístroje, které navrhuje Matematicko-fyzikální fakulta, ale to je, řekl bych, jediná část, kde je to zpracováno hodně v detailu. U těch ostatních částí se omezujeme na to základní definování těch stavebních úprav. Na druhou stranu zvěřince budou zvěřince a docela bolavě jsme rozhodli, jaký podíl těch ploch budou určeny pro zvěřince a ty mají samozřejmě stavebně technické požadavky typu filtru, infekčnosti, nepřístupnosti právě z těch veřejných prostor. Čili to je asi úplně podstatné pro vás, jak vyřešit propojení tady těch prostor s těmi ostatními. Podobně GMO má určitý režim, který je třeba dodržovat a určitým způsobem tyhle oblasti oddělit od zbytku
té komunikace ve zbytku budovy. Tohleto bude zachováno, o tom jsme se dohodli a to je rozhodnuto. Jaké konkrétní přístroje v těch místnostech potom budou, to samozřejmě ani nechceme vědět, protože ještě možná nebyly vymyšleny, ale ten podíl těch ploch a ta organizace těch ploch, ta asi zůstává. Jasně. To v GMO taky nevíte, co vám vyroste, že jo? Ještě jenom to doplnit, to znamená, tady proběhla nějaká zátěžová soutěž 2008 a potom tadyhle to zadání, předpokládám, teda vychází do určité míry z té zátěžové soutěže. Tak by mě zajímalo, jestli bylo možné nějakým způsobem sledovat vývoj během těch 7 let od té soutěže do teď a na základě toho nějakým způsobem předpokládat, jestli se hodně změnilo ty požadavky na tu stavbu tehda naskicovanou a teďko znovu vlastně definovanou podmínkami. Pardon, bude to pan inženýr Dvořák, ale nebyla to soutěž, byla to studie. Jo? Soutěž nebyla. Máte pravdu, v roce 2008 byla zpracována jakási studie, která byla nazvána zátěžovou studií a ta zadávací dokumentace, která dneska je podkladem pro soutěž o návrh, se tvořila úplně znova. Ta studie měla v historické době popsat jedno z mnoha možných řešení, aby vznikla určitá představa, co by tam mohlo být. Nicméně sestavení zadávací dokumentace pro soutěž o návrhy bylo děláno úplně znova od začátku. Jsou to, řekněme, nekomparativní dokumenty. Ještě navázal na tu první otázku, co se týče těch přístrojů, tak ty prostory byly, teda záměrně nebyly definovány velmi podrobně, až jde o to, aby tam byla stavebně technická připravenost na jakoukoliv technologii nebo na různé technologie, které se můžou objevit během dalších let. Máme teď praktickou zkušenost z Centra Biocev, na kterém participují naše 2 fakulty, první lékařská a přírodovědecká fakulta. A tam se v podstatě v době, kdy už se budovalo centrum, nebo kdy se buduje centrum, soutěží ty přístroje, které tam jdou. A ty specifikace těch přístrojů se mezi tím změnily, protože ty prováděcí dokumentace jsou 3-4 roky staré a už nereflektují prostě dnešní stav a my nedokážeme předjímat, co se vysoutěží a jak se ty technologie posunou. Takže ten záměr je, aby ta stavebně technická připravenost těchto prostor, jako jsou core facility, byla taková, že nás nebude limitovat v tom, který přístroj tam nastěhujeme. Ku příkladu, aby nebyla core facilita, do které bude pravděpodobně umístěn několikatunový přístroj, poměrně objemný, uzavřená někde uprostřed budovy a nakonec tam chyběly přístupové cesty, aby se i ten přístroj dal například vyměnit, protože životnost některých speciálních technologií, například elektronového mikroskopu, se pohybuje kolem 10 let a potom je potřeba pořídit nový. Takže jde o to, aby jsme si nesvázali ruce do budoucna, aby ten přístroj byl variabilní, abyste to slovo zmínil, aby to bylo modulární. Abychom opravdu měli volnou ruku v tom, jaké technologie tam potom budeme umisťovat. Prosím, dávám vzadu. Hana Seho, dobrý den. Já mám pocit, a jsem tomu ráda, že se snažíme vymyslet něco, co bude ještě víc, než existuje už teď. Mluvili jste o nějakých příkladech, které vás upoutaly v Heidelbergu, v Basileji a jinde. A jestliže jste se dívali po tom programu a určitě jste pečlivě studovali velikost, objem, jak ty budovy fungují, technologie nakupujete určitě v zahraničí, jestli tomu odpovídá i ta předpokládaná investiční částka 2,5 miliardy korun. Jestli jsem dobře poslouchala, tak máte 650 milionů na Globcentrum a 850 milionů na biocentrum, na stavbu jako investiční záměr. To předpokládám, že ta druhá část je na ty zahraniční technologie. Tak jestli těm vašim snům a našim snům bude odpovídat tato částka investiční v korunách. Myslím, že to i na ten návrh má taky svůj vliv. Odpovídá paní inženýrka Kurcová. Takže k těm nákladům, ty peníze, které tam v tuto chvíli
jakoby nejsou vidět, tak jsou samozřejmě na přípravu, na vybavení, to znamená vybavením pevným nábytkem, laboratorním, pevně spojeným s budovou, lavice v posluchárnách a tak. A přístroje jako takový, který se do toho potom budou dávat, tak ty by měly být nejspíš placeny z jiných peněz. Druhá věc je, že jsme si porovnávali samozřejmě náklady, jak stavební, tak provozní podobných objektů a peníze, které jsou tady uvedeny v přibližných rozměrech, které my máme představu, záleží na tom, jestli se naše představa s vašimi relativně potká, tak jsou v pořádku a dají se postavit. Vzhledem k tomu, že už žádné ruce nevidím, tak bych vám chtěl všem ještě jednou poděkovat za účast na dnešním semináři. Zejména bych chtěl poděkovat panelistům a všem, kteří prezentovali a odpovídali na otázky. Děkuji jim za jejich čas, který je velmi vzácný. Ještě jednou děkuji vám. Děláme něco úplně unikátního, co tady po nás zbyde. Jestli se nám to nepovede, tak skončíme v pekle a čerti do nás budou píchat vídlema. Takže my se moc těšíme, jaké skvělé návrhy od vás dostaneme a těšíme se na naši spolupráci. Držte nám a držte sobě palce. Děkujeme ještě jednou. Naschledanou.